Fajn. Takže zatím asi nekupuj nic teďko. Člověče, jdeme. Čiže jdeme B? A jdeme. Ale možná to je jedno. A tady možná, teď nevím, jestli budeš hlídat tady. Ok, z dveří a dolů, jo? Já si takže budeš hledat ten dlouhej, ok. Já když jdu. Budu umírat, tak se musíš otevřít. Já jdu na short. A já jsem venku. Kde? Těchni čtyři tady dole. O, kruci. Dole kde? Na longu, nejspíš. Na longu. Jo, jo. Čevě. Dostal jsem ho, ale pak jsem zemřel. No na short. Pokládaj. Dobře. Tyhle. To je ono. Já jsem si říkala, že je to terorista, tak jsem ho nechci střílet. Nevadí. No. Střílíme po těch světlejch teď. Já jsem se úplně zasekla, já jsem ho pak nastřílela, říkám, ježiš, to je můj. Je, přijde. No, zkusíme tohle. Jo, počkáme, jdem tudy. A ty taky lagy nebo jenom já? Já ne. Ne. Jo, jdou. Hovno vidí. No prdele, z longu. Dám se podívat, jo? Pojď se za to budem kryt. No se rovnou, tam byli všichni, si myslím. Tak našlo. Tak tam jdu jenom trošku blíž, možná. Tak nám to už tíhá. Na šortu na kartu je. Možná co budu vyskočit. Pěkně. Dobře. Pěkný. Hezký. Hezký, super. Tak, co budeme mít za možnost? Ale berem tohle. Tak. Jsi vzala asi... Co jsi vzala? Trojku? Jo. Dobrý. Oni to mají jinak poskládaný. Jo. Ty to není možný. A co z longu? Oni to rašli, Jsi měl vzít jenom bouchačku. Tak tam je. No, je vzadu. Otočíme to, jo? Vemte si Bčko. OK. Fíha. Šortí pomeš, jo? Ale pojď se mnou. Jo. Si zkusíme... Jdi tam za tu bednu, nebo tak? Jo. Zkusíme... Prčit, pozor. Z longu nejít. Z katu, takže budou Bčko. A nebo to bylo zase jenom Filipovo. Dva tady na longu. Ty vole, to je zmrt! Mám ti balac? Na Bčku. Bajny byl tam. Ty jsou tam. Zomba, tak? Já to... Tohle, ale to je přesně. To se nesmíš přikrčit vůbec. Máš vidět, že jsem mohla vyčku a nevidíš. Okay. Nevidí, pojďme. Pojď se mnou, vyběhnem do meček, jo? Okay. Tak asi zkusíme. Zkusíme, pojď za mnou. Zkusíme zase ochránit tady ty katy. Ok, jdu to domku, jo? Tam? Ty zmrde, tady máš bomba, leží před vchodem do katu. Od jejich respu. Tam u nás, no. Filip je nakropený jak svý. A možná si ji někdo vzal a jde do prdele zase. Nevlizej, on musí. Já? Jo. Koukej doleva. Doleva na ty skody. No ty... Tam kouká. Co myslíš? Jo, aha. Kouká na skody. Super. Kouká tam. Záda ti jde. Tam.
Tady já ti jdu pomoct, jo? Jdu za tebou. Kde je ty vole? No někde tady je. Ale někdy dejte si. Já zkusím, no. Ty nevídáte za... No. Můžu šli náč. Hmm. Kolik je tři jsou. Ty smrdě spíč! Hej Filipe. Že už tam někde je. Jo, je. Běžíš dolů. A bude před tebou. Ne, on tam odběh nebo vyběh někam. A je ono. To jo, skvělý. Ty pojď, další. 30 seconds until explosion. Jsem to. Pocen. Jdeš pomalu dopředu. Nech, pěkně. Utíkej. Musím to znamená po bomba už to, ne? A rychle dopředu. Musí, bombu musí, víš. Už je to jedno. No, teď už já. Opět. Opět. Au. Ale jsme ti možná zprobili, no. Nevadí, pojďme. Ještě jednou bylo toho. Až to ven. Tam. To je zase Bčko. Tam. Vidím tam nej, ten proti ním. Okej. Okay. Ujede, hlazím granát. Kam tam? Co teď? To je ono. Jo. O, kruci. Tak nic, no. A je kreza. Jeden v katek byl. Musíš pomalu. Nemusíš. Už běžel na B. Jo, aha, a takže mám pryč. Nemusíš. Tak nám to utíká. To je dobře. Jdem si skat. Tam budou hlídat. Oni vás hlídat všechny. Schovaný. Tu čtyři, takže budou hlídat všude. That's a little bit unfortunate. Yes. Yeah. Fuck! That's to me. Ne! To je škoda. Proč se nedobím? To je škoda. Pojďte vyběhnout všichni, poběžíme za fotou. Co poběžíme? No, za tebou poběžím. Poběžíme za mnou všichni, jo? Kde seš? Tady? Tamhle, pojď za mnou. Tady a dolů. Běžíme nahoru, po levé straně. Vyřídíme. Proti. Dva. Ty vole! To je ono. To se dápe, takže jako... Tak nebylo to tak těžké. To asi úplně nevyšlo, ten tvůj plán. Bylo to super, ale musíme střílet někoho. Takže znova. Do nich tam naší. Ne, znova ne. Jo, znova. Říkám znova. Já jdu znova. A co? Tak jo. Volná zábava. Zdíte jako... Jo piči, ty kundo, kde jsi schovanej, vole? Kde on je s tou snipou? Já nevím, vole, ale to pičo, vole. Ty vole, no on je tam, ten ví jako bohy vždycky. Aha. Tak já jdu hledat, ale někde jako, kde půjde někdo jako. Ale nebudu čekat. Vidíš, to je správný slovo. OK, na Bčku rozhodně nejsou. Někde plenty. Takže jsou na Ačku. OK, já jdu přišel. Tak pojď dolů, přes rest náš. Yep. I'm coming. Pěkně, pojď ještě. To je ono, pojď. Pojď. Já vůbec nevím, kde někdo je. Škoda. Střelilo. Je tam jeden. Je tam dole. To tady šlo. Hráš. Tak nejdem. Ale... Škoda. Odpožíval jsem tě. Vážím si to. Tak jsme se tu zase sešli. Kam? Na long. Do domečku. Všichni na long. Brutal útok. Půjdete! Doproti. Pravou už je, jo, bacha. Zabij. Jo, viděl jsem. Neschováš se, pičo! Ty vole. Piči, vole. Jak?
Pěkně. Tam šel na A nebo do B? Vypadá, že B. Tamhle? Ani hovno, ty vole. On je našel. Chápeš to? Ale Vajny to jinak neumí, vole. Nápady došly. Volná zábava, dělejte si co chcete. Teď už je to jedno. Já jdu short. Sám se sebou osuním. Ale asi Bčko jdu. OK. Dobře. Kde jsi se střelil? Au! Jo, to bych věděla. Tak nám to uštíká. Ujděte, házím granát. Probej za to. Jo, díky. Nice, pojď. Jo, já mám, když ten přibližováč. Můžeš cípnout, ty píčo, vole! Je, ty vole. Nefuzím, jo? Jo. Ještě někdo? Ještě jeden. Hlídám dveře. Kde pravděpodobně už přiběhne. Okno, okno! Okno, ty vole. Pojďte to refuzit někdo. Šuf. Já to nevím. Ečko. Ečko. Dobrý, stíháme. A drž, nic nedělej, nic nemačkej. Ale na to těsný. 3, 2, 1. Tu! Neškodně na... Jo! Ty vole, teď jsem se ale málo posral, ty vole. Už mi to bouchlo do ksichtu. A vidím, jak je to úplně stejný číslo, ty vole. Říkám, OK, tak jo. Tak co to je? Já jdu znova long. Jak já jdu znova long. Short. A asi pojď se mnou. Ale se nám to povedlo, takže vole, no. A nebo běž, že si chceš s nima. Já nejsem úplně dobrý parťák jako policajt. Ani jako ach, terorista. Teroristi mám šetr, ale tohle kolí. Do píče. Ty vole, přes si tam střílí. Kde? Bomba leží před tebe. Aha, takže long, jo? Jo. Pojď mi pomoct. Takže jako vůbec nevím, kde jsem. Ještě jde. Je tam před domkem. Cípni. Jesto. Vidíte, volná zábava funguje. Tako? Praktikujem dál. Jsem na tom. Dobrý. Čověče, jdeme. Tak já jdu znova short. Já jdu. Tak já jdu tebou. Jděte spolu, oni půjdu na B. Do Bčka. Já tady mám. Kde? Už ne. Minus. Kata, horní katy leží bomba. OK. Je, tak to už nějaký poslední někdo. Vládnu bez nás. Horní katy, ty taky. No, tak jo, jdu na něj. Nice. Netrfuj mě, prosím, mě ne. To je hrozný, že tady je friendly. Se mi nevím. Nevadí. Vyhráli friendly jsme. Fire, tak jo, to znova. Jo. To otočíme na 29. Prispojte. Já jdu na long? Nebo je to jedno teda? Nebo... Proč? To nech, nech to bej. Máme strategii. Nespoj to. Jsou tam. Ty z... Bomba leží na short. Já se skoro short. Nechvá, takže je moc... Jde ze shortu. Jo, bych ti měl říct... Asi napravo spíš. Na longu je, no, tady, to je to z naší? Někoho tady ještě budu mít long. Je ta, jsem tady, ale... Jo, to jsi ty. Bohužel, jako... Mrtvá, ano. Je tam tady. Kde? Na longu. To je prostě od domečku. Zatím asi dozad. Je kousek za domkem. Tady je bomba, vidíš. Nic? Pytle. Kde je? Na Bčku. To je furt na tom... Na Bčku? Ačku. Na Ačku. A dáme hlavičku. Kuda, ale. Škoda. To je hlavně, že tam mám bombu. Na YouTube jak... Je dobře to hry. Musíme tohle. Pojďme long. Běž, přijdej!
Aha, tak jsme šli sami, jo? Aha, nevadí. A jedno, běžte to nějak vzít. Jsou za domkem, jo? Kolem. Když prolezete domkem, tak jsou tam. OK. Nice. Dobře. Hezký. Pěkný. Pojďte. Ještě někdo? Jo, ještě tam budou. Bombu tady vidím. Mám tu bombu, tak to vidíte. Kolik tam je? Dva teda, jo? Wow! Je tam za rohem! Viděl jsem ho! No piči, to je kunda zbabilá, vole! Já než jsem se ho všiml, tak už po mně střílel, no. Teda. Já taky všiml, nebo všiml, netrefil jsem ho, no. Já jsem si ho nejdřív nevšimla a pak ho vidím a v tu chvíli si mě všiml taky, ale začal střílet dřív, no. Takže... Kam? Do long? Tak já jdu s tebou. Někdo? Tak já jdu short, tak běžte holky sami. Vy mi něco křičte. Jo, paní. Bčko, katy. OK, jdu přes short s spodníma katama. Ujděte, házím granát. A jakože jdou na Bčko, nebo že? No, teď jsou v katech nahoře. Nahoře, jo? Mhm. Tak to chci tu rymo. Ah. Už jsou na Bčko. Ty sráči! Pojď. Kde je Bčko? Yes, ty vole, ale Rko. Bčko pletí. Tak nám to už. Kolik je? Tys. Jeden, poslední. Dva dny. Kde to? Dobře, defuzuj. Umíš defuznout? Ne, já nevím, kde jsem. Defuzuju. Ne, dobře, já jsem věděla. Hezky. Lupatý to zvládne. Dobrý. Rychlejší defuz 8-6 si kupte. Díky. Yeah, okay, mohlo by se to hodit určitě. Třeba když jsem měla stejnou vtáhnu, kdy prostě mapu. Do long, jo. Jo, do long. Nebo jeden aspoň. Ty seš zmrt, ty vole. Jsou tam dva minimálně. Tam dva prostě. Teď na longu. Vypni. No dobrý, jednou si dala. No nech. Tak to dnes jsem teda taky víš. Teď jako nevzala, ty jsi tam docela nakropil. On to zase zapnul. Já nezapnul. Zapnul monitor. Já jdu na long. Jako vždycky. To vím je to. Já jdu shortem. Tak já jsem zabohl. Bomba. Ty Short. A kde? Na shortu. Kde? Teď už vlezl na schody. Pojď. Oh fuck, jsou tady snad všichni teda. Vydrž do toho. A ne, já jsem se snažila, ale... Já se tam pak přejmal. To je pak blbý, no. Až dostanu lak. Je to na tobě. Už tam. Pěkně. Dobrý, skvělý. Bacha, opatrně. Ještě dva. Opatrně. Pravo. Kde ty vodňáči? Ještě dá. On tam střílí přes tu bednu zbabilej sráč. Dobrý. Myslíš, že tam má tu bednu? Tak jsme se jí sešli. Jdeme bohy o taktiku. Výběh nahoru. Bohy o taktika, cože? Výběh středem nahoru. Teď. Kde je, ty vole? Máš prdel, ty vole. No, bomba! Zalez. To ještě někomu to funguje. Bomba. Já jsem střelil sám všechny, ty vole. Oni mají snad, ty vole, nevím. Mám prostě lagy. No, já s tím vůbec nic. To ne, no. Tak, pojďme. Ještě těžší. Tak jo. Takže kam? Kam? Do ten long. V tom případě. Zřejmě. Oni jsou ještě asi u sebe, ty vole. Ano, protože... Dáma toho, že dáma podle mě... Na Bčku! Zabíjej! Pině jedna. Jdu katama.
Na Bčku, na Bčku. Ale... Nebo možná ne. Já jsem to asi... otočil až moc, ty vole. No, asi jo. Ty vole, on nechcípne, jo? On mi dá hnedka headshot. Jo, to bedře, ale dáš to. Ty to uvníš. Levo slouba. Na plentu 2. Ty seš čurák, vole. No, ještě si střílej, ty mrtko, vole. Píči, vole. Jsou ty všichni přes B. Okej. Tak jsme se tu zase sešli. Okej. Mám koukat tam dolů? Ne, pokračujem, prostě běžíme. Jo, yeah, okej. Okay. Na res. A když tak na... Já to vezmu spodníma katama, nebo? Můžeš. A přes short nahoru. Jo, jdou shortem. Na respu jeden. Ten je mrtvý. Postuji. Plant A. To je mrtka, ty vole. Jdeme přes long. Na shortu. Taková obíječka. Tak. Na shortu. Au. Dobře, tam stojí ten. Kde jsou? S tím akáčem. Au. Už je to jedno. Ještě máme 3 body, 4 kola, minimálně. No. No. Co pak bylo to? Tak já. Já si už to dojedem tak nějak volně. Ty, ty jsi... Na long shell jeden. Na short, na short. Beru, nebo mám, jsem tady na shortu. Tak já na long. Ty vole, to není možný. Je tam? Na shortu, jeden, jo jo, jde nahoru, jde na nahoru. Na longu taky. Jau. Na druhou. Na longu dva. Tebe. Plentí má bouku. Au, tyhle. Luky zase a jeho káč. Úžas. Ale pěkný. Ty vole. Musíme... Musíme tohle. Jdem dobít dobek. Co jdem dobít? Já jdu dozad, do domku. Ujděte, házím granát. A, ty jsi mi to taky sehnal. Jdu Bčku. Aha. Já už jsem byl tady, když už... No tak jo. Okay, Bčko plan. V katech. Tak nám to už díká. Šojí. Bacha, je tady jedna vpravo. Okno, okno, okno. Vpravo je, když vlezeš. Mrdám holky, když vlezeš, tak vpravo, hned vpravo je. A já prostě jen, ale tam pokud, víš tam. Na našem respu, záda. Píčo zbabělá, vole. Vždycky ulevíš. Já už nemám, ty vole, co? To máš už co? Já nevím. Tak znova domek. Tak taky nevím co. Domek, jo. Ale já jim jdu dozad. Kam? Tak tady! Proti. Smrt, ty vole. Tak kdeže se střílíte? Tam jedu. Ježiš. Pravou dole. Já teď vůbec nevím, co myslíš, lásko, jako. Vezí tu pravou dole. Nebo taky nahoře, nebo taky všude. A já tam dobro, komunici, poznaj, co je středověk. Ne, co jsem to koupila. Tak mi tam jo. Tady máš blokádu. Tak jo. Kam? Kamkoliv. V tom případě... A jsou na tom. Kde? Nebo na Bčku mi přišlo, jsem viděla někoho 100 minut. Asi takhle, jo. Ty vole, mohl bys chcít!
Kde je? Ty ve 99, to není možný, vole, v katech spodních. Dobrý, to pojď. Do dveří a dole vadí, jo. Zádám. Problemo. Zádám zbouřil. Dík, Bezo. No. User left your channel. You were moved. User was moved to your channel. User was moved to your channel. Kde? Vám se ten fotbal jako líbil? Dámovi se líbil nejvíc. Luky tam řekl, že je zvyklý, že když běží za roh, tak je slepej, a od tu chvíli doma přestal mluvit. Va. A za pět minut přestal i hrát. Máš to jasno? Tak jo, no.